Vítejte u prvního dílu podcastu Between Chapters and Episodes, který se jmenuje Knížky na léto. Jsem přemýšlela, jakou bych chtěla mít svoji první epizodu podcastu a jediné, co mě napadlo teďka aktuálního, jsou knížky. A to konkrétně knížky na léto. Nebo teda knížky, které si můžete vzít třeba v létě na dovolenou, nebo prostě číst někde doma v klidu, nebo u bazénu, takové oddechové, které bych vám tady chtěla dneska nějaké doporučit. Mám tady dohromady 7 autorek, jsou to teda všechno ženy a většinou teda, nebo vždycky je to nějaká romantika, i když máme tady jako nějaké výjimky, ale tak no, všechno by to mělo být takové jako léto friendly, bych řekla. A řeknu vám nějaké určitě jako ty bližší informace až potom k tomu, třeba jako jaké jsou takové víc young adult, některé, které jsou třeba new adult a nějaké prostě ty další informace k těm knížkám. Mám tady vždycky teda autorku a potom k ní jsem se snažila napsat co nejvíce knížek, u většiny český překlad plus originál. Některé, je tady pár takových, které ještě nemají český překlad, takže je tady jenom ten originální název, ale chtěla jsem je sem dát, protože někdo třeba vůbec nečte české překlady a nevadí mu ty originály v angličtině. Takže bych řekla, že můžeme jít na to. Já jsem teda vybírala ze své knihovny a ne všechny teda tyhle knížky, co tady dneska zmíním, ale knížky od všech těchto autorek mám doma, aspoň nějaké. Prostě nemám všechny, ale jako viděla jsem nějaké a posuzuju to tady podle toho, takže asi můžeme teda se na ně vrhnout. První autorku, kterou mám tady napsanou, je Emily Henry. Emily Henry je už spíš jako, už to není moc jak adult, je to new adult, bych řekla, ale nemá úplně jako hodně explicitní ty scény. Je to takový jako něco mezi, ale jakoby určitě to není young adult. Od Emily Henry tady mám 5 knížek, nemám tady teda žádnou s českým překladem, protože jsem nemohla žádný český překlad jejich knížek najít. Myslím si, že žádná knížka přeložená není. Ale přečtu vám ty originále. První je Beach Read, což už z toho názvu, to jsem teda, nečetla jsem ho, ale z toho názvu jako mám na něj dobré doporučení a určitě to je nějaká letní knížka. Další je Book Lovers. A Book Lovers teďka poslouchám zrovna v audioknížce a můžu opravdu potvrdit, že to je opravdu letní knížka a je oddechová, je vtipná, určitě bych ji doporučila. Další knížka je Funny Story. Funny Story jsem četla před asi měsícem a půl, něco takového. A jak název vypovídá, tak je to opravdu vtipný příběh. Určitě doporučuji, byla to samozřejmě úplně moje první knížka od Emily Henry a vlastně kvůli tomu jsem teďka poslouchám tu další a určitě bych chtěla v budoucnu si také přečíst ještě nějaké další knížky od Emily Henry. Knížka, která vyloženě další vypovídá o tom, že se hodí k létu a k dovolené, je People We Meet on Vacation, což je vyloženě, kdyby se to přeložili, lidé, které potkáme na dovolené. Určitě nečetla jsem, je hodně knížek tady z těch, které já jsem nečetla, ale na všechny, nebo na většinu z nich jsem slyšela nějaké dobré recenze a hodně lidí je čte a užili si je a přirovnávají je právě k té letní tematice. Takže určitě i People We Meet on Vacation. A teďka tady máme nejnovější knížku od Emily Henry, kterou ještě moc lidí nečetlo, ale ty, kteří četli, tak jsem viděla, že má teďka docela dobré hodnocení a to je Great Big Beautiful Life. A to by taky prý mělo být jako hodně dobrá knížka
od těch, kteří četli. Já si ji plánuju koupit a určitě bych si ji chtěla ještě přečíst teďka v létě, ale myslím si, že to nestihnu úplně. Tak, to byly všechny moje doporučení od Emily Henry. Určitě všechny stojí za to, nemusí se vám líbit všechny, ale rozhodně mají všechny tu dobrou tématiku toho léta, jsou to oddechovky. Určitě, kdybyste někde viděli, tak si je vemte. Další je taková obsáhlejší autorka. Mám tady hodně knížek od ní a jsem se snažila vypsat a najít všechny, co jsem našla, tak jsem sem napsala. A máme tady teda jenom jednu knížku, která nemá ještě český překlad. A to je proto, že je nová, vyšla v tomhle roce, ale ty zbylé tak tady máme v českým překladem a hodně z nich jsem četla, takže vám můžu je doporučit určitě za mě. Takže je to teda Casey West. Casey West je vlastně, hodně lidí tomu říká jejímu stylu psaní, že je to jako Colleen Hoover. A teď se neděste, protože je to jako Colleen Hoover, ale lepší a víc young adult. Vůbec tam nejsou žádné explicitní scény, nejsou tam nějaká extrémně těžká témata, ke contemporary to vůbec. Je to vyloženě taková romantika, je to jednoduché na přečtení, stihnete to prostě za den, klidně úplně v pohodě. Není to vůbec složité. Určitě bych to taky doporučila právě třeba v té angličtině. Pro lidi, kteří začínají číst knížky v angličtině, tak určitě Casey West je dobrá volba. Má jednoduchou angličtinu, fakt hrozně jednoduchý. Tyhle její knížky jsou... Já jsem ji někdy jednou objevila, dostala jsem ji jako dárek a přečetla jsem docela dost těch jejich knížek. A určitě bych si chtěla koupit ještě nějaké další, třeba právě si přečíst nějaké ty, které jsem hodně ještě nečetla. Pár z nich mám i doma, některé mám z knihovny, jsem si půjčovala, ale každopádně je to teda bezvá autorka. Tak máme tady první knížku od ní, kterou já i vlastním, a to je Kluk od vedle, v angličtině On the Fence. On the Fence, protože se to odhrává vlastně v sousedství, vlastně hlavní hrdinka bydlí v jednom domě se svými bratry a hlavní hrdina zase v tom vedlejším domě mají společný plot. A nebudu to spoilerovat, ale proto jenom je to On the Fence. A tahle knížka je super. Myslím, že to je dokonce první knížka, kterou jsem od ní četla a hodně mě bavila. Už jsem ji četla víckrát, mám ji tady doma a doporučuji určitě. Další knížka je PS líbíš se mi, v angličtině PS I like you. PS líbíš se mi je knížka, kterou jsem taky četla a taky ji mám doma. A taky ji doporučuji. Opravdu je to vlastně, začíná to dopisy na školní lavici, je to teda všechno zase, je to romantika. Máme tady dva lidi, kteří chodí na stejnou školu a sedí v jedné třídě, vlastně chodí do různé skupiny na určitý předmět a na tom předmětě mám takový pocit, že to je chemie, myslím, že jo, tak si tam prostě dopisují, nebo jednoho dne si začnou tam vlastně psát vzkazy na lavici a potom to přejde i v tom, že si vlastně tam píšou už jako normálně na papír, mají tam takové místo, kde ty papíry dávají, ten druhý si je vždycky přečte na té hodině a takhle se píšou, vyvine se mezi nimi nějaký vztah a samozřejmě hodně dlouho nevíme, kdo je ten druhý člověk, který píše ty dopisy, protože tyhle knížky od Casey West jsou typické tím, že vlastně nemají druhý pohled, že je to celé napsané s pohledem té hlavní hrdinky. Takže vlastně nemáme ten druhý pohled, ale víme teda, že on jako prostě nevíme, kdo je ten tajemný kluk, který tam odepisuje hlavní hrdince. Takže určitě přečtěte si. Další knížka, kterou upřímně nevím, jestli chci doporučit. Řeknu vám ji tady, je to knížka od Casey West a viděla jsem, že některým lidem se líbila. Problém je v tom, že mě ne. Nebo dala jsem ji, myslím,
tak 3 hvězdičky, teďka bych jí dala tak 2 a 3/4. Opravdu teď si začala uvědomovat, že mi se ta knížka prostě jako moc nelíbila. Ten nápad byl dobrý ve výsledku, jo. Máme tam filmové prostředí, jo, natáčení filmu, hlavní hrdinka je začínající herečka a máme tam prostě, já už si to moc nepamatuju, četla jsem to před dlouhou dobou, ale je tam takový jako, já jsem myslela, že tam bude romantický trojúhelník a myslela jsem, že skončí hlavní hrdinka s úplně někým jiným, než ve výsledku skončila. Což mě to hrozně překvapilo. Vůbec mi to nedávalo ani smysl. Neviděla jsem mezi nimi nějakou tu chemii, kterou bych tam jako měla vidět. A i když je to jako young adult a nemělo by to být úplně nějaké jako hodně, no prostě hodně explicitní, hodně nějaký ty sexuální cokoliv, sexuální scény, tak jako, takže nemůžu tam samozřejmě být úplně nějaké jako hodně to na sílu, ale já jsem tam neviděla mezi těmi hlavními postavami vůbec nic a ani já myslím fakt jako, že ta postava je prostě nějaká jako mezi těma hlavnějšíma, ale tak jako postraní, nevím, no. A no, knížka, o které tady mluvím, je první opravdový polibek. V angličtině Fame, Fate and the First Kiss. Jinak, jestli už jste si mohli všimnout a hlavně si toho všimnete ještě dál, že ty knížky od Casey West mají hrozně špatně udělané překlady názvu, protože většinově to je úplně něco jiného a jako neřekla bych, že něco špatného, ale jenom je to takové, blbě se to hledalo, co k čemu patří. No, takže tohle tu knížku upřímně nevím, jestli doporučit. Můžete ji zkusit, zase jako je to rychle přečtený, ale nevím, no. Za mě nevím. Za mě asi spíš ne. Další knížka je Náhradní kluk, v angličtině The Fill-in Boyfriend. A tahle knížku já jsem četla, nebo měla jsem ji půjčenou z knihovny. A tahle knížka je, já už si ji zase nepamatuju, ale vím, že mě hodně bavila. Vím, že určitě samozřejmě tam je něco prostě s tím, že si ta hlavní hrdinka najde nějakého náhradního přítele, prostě potřebuje, vím, že nevím, jestli to bylo jako ples nebo něco, prostě potřebuje tam mít rande a myslím, že ho tam čapne někde na parkovišti nebo něco takového a vlastně potom tam vznikne takové přátelství, oni předstírají, že spolu chodí a jo, tuhle knížku bych určitě doporučila. Určitě přečtěte si, není to prostě nějaké špatné, není to nějaké nudné, vím, že tohle je jedna z mých nejoblíbenějších knížek od autorky. A další knížku na mém seznamu je Po tvém boku, v angličtině By Your Side. A tuhle knížku já jsem nečetla, ale plánuji ji číst. A vím, že teda hlavní hrdinka uvízne s hlavním hrdinou, myslím, že v knihovně snad, jsou tam zamčení a jsou tam spolu, no a to je tak všechno, co o té knížce vím, ale lidi mají rádi, já ji plánuju číst a určitě můžete to zkusit, doporučuji asi, nevím. A další je knížka Láska a jiné úkoly, v angličtině Love, Life and the List. Láska a jiné úkoly, tu jsem taky nečetla a upřímně ani neplánuju číst. Jakoby mě ten název totiž a ta anotace, já jsem ji viděla v knihovně, když jsem tam půjčovala ty ostatní knížky od ní a četla jsem tu anotaci a mně to připadalo hrozně podobně jako první opravdový polibek. A nevím, jestli úplně jsem se chtěla pouštět do něčeho podobného znova. Připadalo mi to prostě podobné, ale možná tohle bude lepší, určitě by to mohlo být lepší. Akorát nevím, no, úplně se na to teďka někdy nechystám. Takže to vlastně ani nevím, jako moc o čem to je. Pamatuju si prostě, že mi ta anotace připadala hodně podobná prvnímu opravdovému polibku. Další knížka je Štěstí v lásce, v angličtině Lucky in Love.
A tohle by mělo být o nějaké slečně, která vyhraje v loterii, myslím, a nikomu o tom neřekne, až potom jednomu právě tomu klukovi. A myslím, že ona snad pracuje v zoo nebo něco takového, a že jako ošetřovatelka, myslím, jestli si dobře pamatuju anotaci. A tuhle tu knížku už teda nemám a nečetla jsem ji, takže úplně nevím, ale jestli si to dobře pamatuju, tak by to mělo být něco takového. A ona právě to nikomu neřekne, že vyhrála, protože nechce, aby jí všichni se jí třeba prostě nějaký jako blízcí ptali, jakože jestli by jim nepůjčila peníze a takhle, prostě nechce z toho dělat nějaké drama. Ale právě to, myslím, potom řekne tomuhle jednomu klukovi a nevím, upřímně nevím, co z toho vzešlo, ale asi něco fajn. Dobře, další tady máme možná tentokrát. V angličtině Maybe This Time. Pamatuju si, že jsem tu knížku četla, že jsem ji měla půjčenou z knihovny a že mě bavila a to je asi tak všechno. Ale myslím, že v té době, kdy jsem četla, bych vám ji doporučila. Takže možná tentokrát určitě přidejte na svůj seznam. Tak, teďka nastává asi jedna z mých opravdu nejoblíbenějších knížek od Casey West a to je Okamžik pravdy, v angličtině Moment of Truth. A Okamžik pravdy je, podle mě to mělo fakt totiž dobrý příběh, upřímně originálnější než ty ostatní knížky od Casey West. A proto je to tady na tom seznamu rádoby mých oblíbených Casey West knížek docela vysoko. A Okamžik pravdy vlastně pojednává o holce, myslím, že se jmenuje nějak Avery, nevím, možná, myslím, že se jmenuje Avery, ale nejsem si tím vůbec jistá. Jo, to vůbec jako neberte nějak to. Každopádně je to teda profesionální plavkyně, myslím, že plavkyně je to slovo, asi jo. Prostě závodně plave a je tam je takový vlastně zádrhel, že jednou na jednom plaveckém závodě ona prohraje kvůli tomu, že jí vlastně úplně jako rozhodí takový výstup člověka, který má na sobě masku nějaké populární filmové postavy, akční, a prostě stropí tam hrozný jako pověk a ona je z toho úplně rozhozená, prohraje ten závod a chce zjistit, kdo to sakra byl. A ono potom vznikne prostě takovéhle všemožné výstupy rádoby tady tohohle člověka. Prostě vždycky někdo s tou maskou prostě někde svolá na sociálních sítích lidi, aby se tam přišel podívat a stane se tam nějaká prostě velká věc, nějaká událost, ten člověk s tou maskou něco udělá a ona se snaží zjistit, kdo to je. A máme tam teda jednoho toho hlavního hrdinu, který jí jakoby pomáhá zjistit, kdo to je, i když prostě samozřejmě také jako má nějaké své důvody, proč chce, aby to zjistila. Ona překonává také prostě nějaké své, ne že úplně trauma, ale nějaké své problémy. No a to je vlastně docela zblíží, takže já bych tohle z toho určitě doporučila. Mám tu knížku fakt moc ráda. No, přečtěte si Okamžik pravdy. Tak, už nám zbývá, no už jsme za půlkou těch knížek od Casey West, to je dost. Další knížkou, kterou tady mám, je teda Dokonalé léto. Dokonalé léto mám taky tady doma, koukám na něj. A Dokonalé léto je v angličtině teda Sunkissed, což opět nám nesedí vůbec název, ale nevadí. A Dokonalé léto je holce, která si hrozně užívá hudbu. Ale nemůže vystupovat, nemůže zpívat, protože má jednou měla mít vystoupení, měla hroznou trému, byl to prostě propadák pro ní a prostě bojí se vystupovat, ale hrozně si užívá hudbu a všechno kolem ní.
A ta vlastně jede s rodiči a se sestrou do takového letního kempu, kde vlastně oni stráví celé to léto a budu tam tak jako kempovat v nějaké prostě, tam nějaká chata, je to takový velký kemp a v tom kempu potká vlastně skupinu, která tam hraje vždycky jako na večerech. Ty lidi z té skupiny teda zároveň jako pracují v tom kempu, prostě ještě jako jinak tam pomáhají, ale právě jsou všichni v té skupině. No a najednou ona se s nima zblíží a speciálně právě s jedním členem té skupiny a oni potom potřebují najednou zpěvačku, což ona teda nakonec vezme a je to takhle, no. Nemůžu to moc víc spoilerovat, tohle to už bylo podle mě docela dost z té knížky. Každopádně je to super, je to hrozně letní atmosféra, protože se to celé odehrává jenom v létě, v letním kempu prostě, jo, je to vyloženě, dokonce, může vás to dokonce inspirovat, jako co v létě můžete dělat, takže určitě dokonale to přečtěte, přijďte si ho na svoje letní TBR. Další knížka je Vzdálenost mezi námi, v angličtině The Distance Between Us. A tu jsem taky četla. Tahle knížka, já už si ji tolik nepamatuju, není to jedna z mých nejoblíbenějších, ale je dobrá a určitě taky jako bych ji doporučila. V téhle knížce máme holku, která je chudá, jako relativně jo, prostě a zaplete se, prostě, já nemůžu to vyspoilerovat, ale zaplete se s klukem, o kterém později zjistí, že je hodně bohatý a což právě je ta vzdálenost mezi nimi, že on má peníze, ona ne a ona, že on nevím prostě, jestli jako je to takové blbé, samozřejmě ona se cítí trapně prostě, že jo, a tak dále a neví, jestli ten vztah může fungovat mezi nimi. No, určitě bych tu knížku doporučila. Nepatří mezi mé oblíbené, ale je určitě fajn. Tak, můžeme se rovnou přesunout na další. To je teda knížka Kde jsme ještě nebyli, neboli Places We've Never Been. A tady už začínají knížky, které jsem nečetla. Tu knížku jsem nečetla, takže vám k ní nemůžu nic říct. Ale je to prostě další knížka od Casey West, kterou si můžete přečíst. A pokračujeme dál rovnou. Další knížka je Vezmi si mé srdce, v angličtině Borrow My Heart. A to jsem samozřejmě taky nečetla. Takže tak. Další je Poslouchej mé srdce, v angličtině Listen to your heart. Ne, poslouchej své srdce a v angličtině Listen to your heart. Ano, takhle. On to, upřímně nevím, proč to má podobný název s tou knížkou, která je před ní. Možná spolu nějak souvisí, i když úplně nevím. Myslím, že Casey West moc jako takhle nedělá žádné jako série knižní, ale to je další knížka. No a poslední knížka, která nemá ani český překlad právě, je Better Than Revenge. Ale tuhle knížku já si plánuju přečíst, dokonce klidně v angličtině asi. No, určitě je to teda nová knížka, myslím, že vyšla letos dokonce a proto teda ještě nemá žádný český překlad, ale vím, že má takovou růžovou obálku a líbí se mi ten název, no, určitě můžete to zkusit, já to taky plánuju, tuhle knížku někdy zkusit. No, dámy a pánové, došli jsme konečně ke konci knížek od Casey West. Je to překvapivé, ale stalo se to. Pokračujeme na další autorky, které už tady tolik těch knížek nemají a projedeme je trošku rychlejš, i když myslím, že u některých se docela zabrzdíme. Tak, další autorka, která je hodně podobná Casey West, ale její témata už je to trošku víc pro starší lidi, než pro ty, kteří budou číst knížky Casey West, ale zase jako není to až jako Emily Henry a takhle. Její jméno je teda Jen Bennett. Od Jen Bennett tady mám 6 knížek.
Všechny s anglickým i českým názvem. Tak, John Bennett teda má taky romantické příběhy, ale ty její už jsou trošku, no určitě ne jako, určitě žádné explicitní to vůbec, ani to není new adult, je to fakt skoro na stejné úrovni jak Casey West. A je to trošičku, ale to fakt jako ani nepoznáte. Určitě doporučuji, pokud přečtete Casey West, bude se vám líbit, jděte do John Bennett, je to fakt hodně podobná autorka. Tak, první knížka od John Bennett je Kudy ke hvězdám, v angličtině Starry Eyes. Kudy ke hvězdám mám doma a četla jsem ji. Já nevím, já vám asi nebudu říkat úplně děj, protože je to dost ve spoilerech, tady zrovna u těch jejich knížek. Jenom vám řeknu, že tuhle tu konkrétně hodně doporučuji od ní. Je to teda taky knížka právě tak jako vzletní tou tématikou. Odehrává se vlastně v přírodě, takže určitě si chcete, tak si přečtěte, vlastně v Národním parku se to odehrává. Takže jo, je to vlastně teda jenom pro ty, kteří to nemají rádi, druhá šance. Vlastně hrdinka dává tomu kukovi druhou šanci, ale jako tady je zasloužená, jo, není to prostě nějaký, jakože on by podváděl a ona si řekla, no ale počkat a jakože vzal ho zpátky, to vůbec, úplně jakože musíme se vyklidnit, protože hlavní hrdina je úplně super a určitě jako si tu druhou šanci zasloužil. Pokračujeme rovnou na další její knížky, což je třeba vždycky Jane, v angličtině Always Jane. A vždycky Jane jsem četla a mám ji i tady doma. A vždycky Jane si třeba vůbec nepamatuju upřímně. Myslím si, že trošku vím, že to je prostě taky jako, máme myslím nějaký romantický trojúhelník, něco na ten. Jo, myslím, že tady je romantický trojúhelník a dobře udělaný romantický trojúhelník, podle mě teda. A myslím, že se to odehrává v přírodě. Jakože vlastně jo, je to prostě taky nějaké takové jakoby menší městečko, je to prostě takové jako odstavené. Vím, že se mi ta knížka líbila, ne tak jako Kudy ke hvězdám, ale líbila, takže tu taky bych chtěla doporučit. Další je Cesta za štěstím, v angličtině Chasing Lucky, s čímž, že Lucky je s velkým L, protože hlavní mužský hrdina se jmenuje Lucky. To si vyloženě pamatuju. Tuhle je na stejné úrovni u mě, jako Kudy ke hvězdám, možná je to i trošku vejš. Je to fakt skvělá knížka, letní prostředí, myslím, jestli si to dobře pamatuju, tak hlavní hrdinka, nevím, jestli že úplně pracuje, ale podědila prostě tam prostě jejich babička nebo tak něco, měla knihkupectví, každopádně prostě se tam přestěhla do toho městečka kvůli knihkupectví, ona teda fotí, je fotografka a no, nevím úplně co k tomu, ale je to bezva knížka, má to takový jako, dalo by se říct španělský vibe, já úplně si nepamatuju, kde se to odehrává, jestli je to tam řečené, ale kdybych to měla tipnout, tak to tipnu na nějaký ostrov, nebo prostě na Španělsku jako takové, jo, něco takového, prostě je to každopádně jako u moře a už teda je to trošku explicitnější, je to víc new adult, tyhle knížky od John Bennett. A další knížka je Anatomie srdce. A já, jestli si dobře pamatuju, tak jsem tu knížku četla. V angličtině je to teda The Anatomic Shape of a Heart. A myslím, že jsem ji četla, akorát si to vůbec nepamatuju. Ale asi jako jo, prostě přečtěte si to, protože všechny ty její knížky jsou super.
A mají taky mimochodem hrozně pěkné obálky. Jestli soudíte knížky podle obálky, jakože to dějí všichni, tak ty obálky jsou krásné a budou se vám hodit vedle sebe. Jsou takové v češtině teda, v angličtině vůbec. Ale já mám teda pár těch právě v češtině a jsou úplně krásné. Další knížka, předposlední od Chen Bennett, je Na jedné vlně. V angličtině úplně jiný název, Alex Approximately. A Alex teda právě, jak je zmíněný v tom anglickém názvu originálním, tak je jedna z hlavních postav a tu druhou já si upřímně nepamatuju. Možná nějaká, ne Brexel je úplně v jiné knížce, ale já si to úplně motám. Ale to jako teď jsem to úplně, něco takového, ale myslím, že je to nějak jako nevím, Bailey, něco takového. A vím, že on je teda surfař, možná, nebo je to jiná knížka, ale ten název by se k tomu hodil, takže asi jo. A myslím, že to je knížka, kde oni oba dva jsou v takovém muzeu, nebo on tam, myslím, pracuje a tak, tak se vlastně seznámí, i když jako máme tam ještě jeden takový, jednu část toho příběhu, která vlastně jako je taky spojuje, ale to my nevíme ještě na začátku. A je to spoiler, takže nebudu říkat. Ale jo, jako vím, že tuhle jsem četla a asi bych ji určitě doporučila. Rozhodně na léto teda. Další knížka naše, co tady mám na seznamu, je Měsíční svět. V angličtině Sirius Moonlight. A tuhle já jsem nečetla od ní. A je to nějaká novější. Já jsem vůbec ani nevěděla, že existuje, ale má zase tu hezkou obálku, takže se to bude hodit krásně ke všem vašim knížkám. Nečetla jsem se ani ten popis té knížky, nevím nějaké recenze, ale chtěla jsem ji tady zmínit, protože je to takové právě taky jedna z těch jejich knížek a vyšlo, myslím teda, že to vyšlo nedávno. Takže to je taky další knížka. Tak, tím jsme dokončili Chen Bennett a máme za sebou 3 autorky, zbývají nám 4 a tyhle jsou už opravdu, je tady od 1 2 knížky, tady máme 4, jo, už to není tak moc, takže to už nebude trvat tak dlouho, takže jestli už fakt chcete pryč, už chcete konec a už chcete jít číst, tak takhle, jestli chcete jít číst, tak jděte číst. Upřímně je to produktivnější, než poslouchat mě, jak se tady melu o ničem, ale jestli chcete další doporučení, tak tady zůstejte s námi. No, už to nebudu napínat. Další spisovatelka je Ashley Elston a Ashley Elston je v podstatě dvojče Casey West. Řekla bych to takhle. Stejný úplně spisovatelský styl, ty knížky mají i podobné obálky, je to, i když teda takhle, Ashley Elston je má hezčí, protože je má takové malované, v češtině teda. Ale jakože fakt, jestli máte rádi Casey West, jestli si užijete nějaké ty knížky, Ashley Elston má jenom 2 knížky, které mají český překlad, nebo které takhle jako já jsem v obě četla, takže vám to nezabere, třeba prostě to máte na víkend a určitě doporučuju. Jediná věc tady s těma knížkama je, ta první, 10 rande na slepo, v angličtině 10 blind dates, je knížka, která se odehrává o Vánocích, ale, takže má to vánoční atmosféru. Já jsem ji tady chtěla zmínit kvůli té druhé knížce, která se odehrává v létě, ale prostě ta spisovatelka má taky takovouhle odlehčenou jako odlehčený styl psaní, takže určitě se vám klidně hodí na dovolenou i ten první díl, jestli vám nevadí vánoční atmosféra, vlastně
v létě, tak určitě doporučuji tu první knížku. Ale musí tady být změna, protože je to jako první díl než série, je to prostě duologie, jsou 2 ty knížky od té autorky. A právě byste si měli přečíst nejdřív tuhle, než budete číst tu druhou, ale ve výsledku jako chronologicky je přední. Ale nemyslím si, že to úplně potřebujete. Takhle, jestli si vůbec, buď si ji přečtěte a potom je na vás, jestli si přečtěte tu druhou. A jestli chcete přečíst tu další, tak si přečtěte, tak si ji určitě přečtěte. Jako, jo, protože jestli víte, že takhle, jestli potom víte, že budete číst tu druhou knížku a potom byste nepřečetli byste si tu první a řekli byste si, tak teďka si přečtu tu první, tak vám to nebude moc dávat smysl, protože se to odhrává předtím, chronologicky ta první knížka, takže úplně nevím, jestli vám to bude moc jako, není to úplně doporučené ode mě. Ale jo, přečtěte si, je to jedno, sice v létě, ale sice Vánoce budete mít v létě, ale koho to zajímá, udělejte si Vánoce, když chcete. A ono jako, ty vánoční témata tam nejsou až tolik, jako ano, jsou, ale je to spíš o těch 10 rande. Ale je tam taková rodinná atmosféra, je to teda zajímavá rodinka. A právě teďka přejdeme k tomu druhému volnému pokračování, to je opravdu volné pokračování teda, ale je to každopádně druhý díl, takže dávajte pozor, tuhle přečtěte až jako druhou. A to je 10 pravd a spousta odvahy, v angličtině 10 truths and dare. 10 pravd a spousta odvahy pojednává o druhé, vlastně o sestřenici, holky, která je hlavně hrdinkou první knížky, tak tohle je její sestřenice. Oni jsou si blízké, jsou prostě kámošky a tady tohle je o ní a o jejím takovém jako letní vlastně brigádě a tak no. Je tam golfové prostředí, tak jestli máte rádi golf, tak asi si na to klidně můžete. Nevím, jako není to nějaké úplně jako, že by to bylo hodně na ten golf zaměřené, ale ten golf je tam jako velká. Je to prostředí, hlavně právě toho golfového hřiště a golfového klubu a tak. A tohle to teda doporučuji a odhrává se v létě ten druhý díl, takže 10 pravd a spousta odvahy od Ashley Elston. To je vlastně celá Ashley Elston, protože ona, když jsem si vyhledala, tak má ještě nějaké knížky, ale je to hrozně pochybné, ani některé nemají obálku na internetu. Nečetla jsem je, nemůžu to posoudit, nemají ani český překlad, takže nevím. A tyhle 2 jsem četla, tyhle 2 doporučuji. Tak bych to ukončila. Přejdeme k další spisovatelce rovnou. To další spisovatelkou teďka, tohle je pro LGBTQ plus, já nevím úplně, jak to vyslovit, ale prostě tak, pro jeho právě fanoušky. Je to teda, jestli už jste to možná poznali, Alice Oseman. A Alice Oseman je teda autorka Srdce rváčů, neboli Heartstopper v angličtině, což je teda i seriál, takže samozřejmě, jestli hodně určitě jako z vás to třeba viděla, někteří lidé už jako to viděli, ten seriál taky můžu doporučit, určitě super, podívejte se na něj. V současné době by měl mít 3 série a myslím, že by měla být ještě 1 nebo 2 dokonce, asi spíš 2, protože je to vlastně jako těch knížek Srdce rváčů je v současné době, myslím, 6. A už by to teda mělo být všechno. A já jsem je četla, všechny ty knížky, jsou to teda komiksy, Srdce rváčů jsou komiks, budete to mít hrozně rychle přečtené, ty obrázky jsou moc pěkné, je to povedený, je to prostě, no, je to jako hodně, ta queer komunita tam je hodně zastoupená, takže určitě jako, jestli nejste, jako takhle, jestli jste homofobní, tak si to určitě nečtěte, vůbec, jako tam, jako fakt ne.
Ale jestli máte rádi LGBTQ plus knížky, tak určitě Alice Oseman. Jak už jsem teda zmínila, první její sérii komiksů Srdcerváči, která má i seriálovou verzi a v angličtině se to jmenuje teda Heartstopper, jo, ten seriál stejnojmenný. Má to 6 dílů. Další knížka je Solitaire. Solitaire je v angličtině v češtině stejný, ten název. A to je teda o sestře Charlieho, který je hlavní hrdina Srdcerváčů od Tori. A já jsem tu knížku ještě nečetla. Takhle, měla jsem možnost ji rozečíst a asi si ji koupím. Asi jo. Ale nemůžu vám dát jako plnou recenzi. Vím, že lidi, kteří ji četli, tak úplně jako to neberou jako, že je to jako nejlepší knížka od Alice Oseman, to určitě ne. Má takové spíš jako nižší hodnocení, ale mně se docela líbilo těch pár kapitol, které jsem četla. Další knížka je Radio Silence a Radio Silence má opět stejný název v češtině i v angličtině. A upřímně nevím, o čem ta knížka je. Vůbec. Ale tahle má už větší ty doporučení a klidně si ji přečtěte, jakože jo. A další, poslední knížka od Alice Oseman, kterou tady mám, je Bez lásky, což je v angličtině Loveless. A to je vlastně o asexualitě knížka. A tady bych právě chtěla upozornit, že ty knížky od Alice Oseman, vlastně všechny, tak vyskytují se v nich nějaké jako mentální poruchy, jo, prostě nějaké mentální jako ty lidi, někteří jsou prostě nemocní, mají nějakou poruchu, ať už přijmou potravy třeba, jako má Charlie v prvním díle, nebo v Srdcerváčích, jo, a tak prostě tady jsou různé takové ty je deprese, jo, prostě jenom jako není to úplně, můžete u toho brečet. Je to jako dost možné, ale je to jednoduše napsané a určitě to doporučuji, pokud chcete číst něco v angličtině, začínáte číst anglické knížky, tak to je hrozně jednoduchá ta angličtina. A ty knížky nejsou ani tak moc dlouhé, určitě Heartstopper jako komiks v angličtině je super začátek. Tak jenom jsem chtěla upozornit, že to není úplně tak oddechové jako ty ostatní, ale rozhodně to není jako nějaký contemporary, je to jako těžký to vůbec. Je to takové jako docela jednoduché načtení, hodně jednoduché načtení, teda máte to hrozně rychle přečtené. Takže to je Alice Oseman. A zbývají jenom 2 autorky a tou první z nich je Ellie Hazelwood. Ellie Hazelwood je fenomén. Jako populární, speciálně minulý rok byla populární docela teďka, ale pořád jako Ellie Hazelwood je prostě hodně takhle jako v té romantice známá. Určitě spousta těch knížek je hodně jako BookTok populární a já tady od ní mám těch knížek 7, tak si jenom rychle projdeme. První knížka je Šach a mat, v angličtině Check and Mate. Šach a mat mám tady doma a má mimochodem v češtině krásnou ořízku, s tím, že velkým tématem té knížky je takové jako romantika v prostředí šachů, šachové turnaje, prostě jo, šachových soutěží. A takže vlastně to má na ořízce tak krásně udělané šachy, je to fakt, má to hrozně hezkou obálku, je tu ořízku krásný. Doporučuji. Další Hlava plná lásky, v angličtině Love on the Brain. Nečetla jsem, ale chtěla jsem ji tady zmínit. Další Hypotéza lásky, v angličtině The Love Hypothesis. Tohle to podle mě znají všichni, všichni lidé, kteří někdy prostě měli TikTok s knížkami, prostě BookTok, jo,
jestli jste na BookToku, tak jako jestli neznáte Hypotélesu lásky, tak nevím, kde žijete. Je to její nejpopulárnější knížka a musím se přiznat, že jsem ji nečetla, ale chystám se ji číst, takže určitě Hypotéza lásky doporučuje to hrozně lidí. Mělo by to být fajn. Další knížka je Tohle není láska, v angličtině Not in Love. Tohle tu knížku já si taky plánuju přečíst a taky jsou na ní doporučení dobré. A další je Teorie lásky, v angličtině Love Theoretically. A Teorie lásky má takovou hezkou žlutou obálku, taky ty obálky se k sobě celkem hodí, nebo mají takový podobný styl, takže tak, určitě poznáte. A Love Theoretically jsem si jednou dokonce přemýšlela, že si koupím, už jsem ji skoro měla v košíku a potom jsem si koupila něco jiného, ale určitě někdy si ji přečtu. Další jsou dvě její novější knížky. Je takhle, Šach a mat je taky novější knížka, ale v tomhle roce už není úplně nejnovější. Nevěsta Bride v angličtině je teda novější než Šach a mat. A tu jsem nečetla a je to něco prý nového pro Ellie Hazelwood, protože to má fantasy prvky, je to jako, má to prostě fakt jako fantazie je jeden z těch hlavních faktorů, které jsou v té knížce. A je to první knížka fantazie od Ellie Hazelwood, takže nevím, ale lidi to hodně doporučují, takže není to úplně teda na léto. Nevěsta, jo, Bright není úplně letní knížka, spíš by to doporučila na podzim, takový víc halloweenský, ale je to teďka docela populární od Ellie Hazelwood, takže kdybyste si hodně zamilovali, tak Nevěsta je teda taky od ní. A poslední knížka od Ellie Hazelwood, kterou tady mám, je Deep End. Ten nemá ani český překlad. Deep End je její nejnovější knížka a je taky trošku nová pro Ellie Hazelwood, protože je to hodně prý spicy, jsou tam nějaké opravdu jakože explicitní scény. Mělo by to být fakt jakože úplně na jiném levelu než ty ostatní knížky, co se týče právě těch sexuálních scén, takže pokud nemáte rádi takhle explicitní, určitě není pro vás. Já si ji plánuji přečíst a no, nemá ještě český, není, nebo co já vím, tak není ještě, nevyšel v češtině, ale na obálce je bazén. A neřeknu vám, jestli se to fakt odehrává v bazéně, ale myslím, že by to mělo být jako vhodné na léto. Tak, přesouváme se na poslední autorku tohodle dílu mého nového podcastu a poslední autorky, kterou bych vám doporučila pro čtení na dovolené v létě, a to je Julie Kaplan. A Julie Kaplan taky píše pod pseudonymem Jules Wake, takže pozor na to, když budete číst knížku od Jules Wake a řeknete si, to je mi hrozně povědomí, jako kdybych už něco podobného četl. Jako ten styl, to je úplně stejný jak od Julie Kaplan, tak trada, je to ta stejná paní. Mám tady dvě série s tím, že právě jedna z nich je napsaná pod jménem Julie Kaplan a druhá pod Jules Wake, takže pozor na to. První série se jmenuje Romantické útěky. To je taková ta série jako čajovna někde, myslím, že to je čajovna v Tokiu, hrad ve Skotsku, hospůdka v Praze a dům, nebo něco takového, dům v Irsku, myslím, nevím, knihkupectví v Brooklynu, myslím, že je taky jeden ten, kavárna v Kodani, jo, takže taková, to je tahle série a pokud se nepletu, tak tato série je právě napsaná pod jménem Julie Kaplan. A je to hodně jako takové letní, některé ty knížky nejsou letní, některé jsou letní, je to fakt jako takové napříč světem, napříč různými letními obdobími, ale určitě doporučuji. Já jsem některé ty knížky kupovala svojí mamce
a líbily se jí, takže asi jo. A druhá ta série, její velká, je s láskou jeho prostě s láskou od někud. My tady máme doma s láskou z Londýna, s láskou z Paříže a nevím, jaká je ta třetí upřímně. Bych se musela podívat. Možná ze Španělska? Z Itálie, něco takového. Jedna z nich je jako z Riviéry, ta z turecké Riviéry. A tyhle z ty knížky jsou prý, dostala jsem recenze od manky, super, dobrý, jednoduchý, romantika. Nevím vůbec nějaký ten level, jak moc je to spicy, jak moc exploitních scén tam je. Sama jsem to nečetla, takže toho vám neřeknu, ale myslím, že určitě je to dobrá oddechovka na léto. Tak, to je všechno. To bylo těch 7 autorek, které bych vám doporučila číst v létě. Jinak, jestli jste v pozadí slyšeli totální rány, mlácení, padání, cokoliv, dupání, tak já se omlouvám, ale nějak jako můj původní plán nahrávat podcast v létě, nějak jako prostě někdo si řekl, že no tak to teda jako ne, ten podcast nebude mít kvalitní zvuk, protože vám prostě budeme předělávat bytovku, takže jo, bezva, bourá se tady půlka bytovky, nebo jakože ne bourá, ale předělává, vlastně zatepluje se, takže dělají randa a já nemám kdy to dělat, protože jinak bych to musela nahrávat v noci a v noci jako zase tady nechcítím nikoho rušit, takže jo. Jestli to tam bylo slyšet, já se omlouvám, ale takhle by ten podcast nikdy nevyšel. Přes léto určitě ne. Nevím, na podzim prostě už chtěla jsem fakt nahrát ten díl s těma knížkama, takže prostě jsem to musela takhle nahrát a omlouvám se za to jinak. Tak. Nevím upřímně, teďka bych si chtěla jenom trošku rychle říct, co s tím podcastem chci dělat. Nevím upřímně, jaký budou díly, co bude v dalších epizodách, jaký bude další téma. Ale co vím, že bych chtěla ten podcast udělat takovým jakoby tématem, propojit to s hudbou vlastně. A ke každé epizodě bych vám dala nakonec QR kód, nebo prostě i jakože do popisku nějaký odkaz na Spotify, na playlist na Spotify. Veřejný, vlastně vždycky by byl jeden ke každé epizodě. To je jako takový můj nápad, to mě napadlo a myslím, že by to nemuselo být špatné. Takže teďka, jestli se mi to povedlo, jestli jsem to opravdu vytvořila, ten playlist, tak za malou chvilku uvidíte na obrazovce, nebo právě teď vidíte QR kód, nebo prostě nějaký odkaz, který si můžete načíst a najdete pod ním playlist na čtení v létě, letní playlist, jo, prostě nějaké letní písničky, nebo něco si můžete pustit, když budete právě číst ty knížky, tak, no, to je k tomuhle podcastu. Další takový můj nápad by bylo určitě, jestli to víte, nebo to, tak teďka 16. července vyjdou první 2 díly, nebo měly by být první 2 díly seriálu The Summer I Turned Pretty, neboli Léto, kdy jsem zkrásnila, 3. série. A přemýšlím, že bych dělala jakože reakci, něco takového, nějaké jakože shrnutí. Vždycky nějaké té epizody, mělo by to vycházet teda každý týden, v září by měly být nějaké ty poslední, takže bychom vždycky udělali jako nějakou reakci, ale nevím, jako to je jenom takový nápad. Každopádně, jinak nevím, mohl by ten podcast být trošku jako na ty seriály, filmy, knížky, určitě bych tady právě do toho chtěla zahrnout. A jinak nevím, uvidíme, co se tady z toho stane a jestli s tím neseknu za 2 týdny. Takže
nevím ani, jak často tohle bude vycházet. Ráda bych řekla, že jednou týdně, ale upřímně nevím, takže teďka spíš řeknu jednou za 2 týdny, uvidím, jak to bude vypadat se mnou. No a tím já se s vámi už loučím a mějte se pěkně, uvidíme se příště, ale nevím kdy. Čtěte knížky, máte tady spoustu doporučení, takže jestli si s tou nějakou knížku nevyberete, tak máte smůlu a vyberte si svoje nějaké jiné. Ale čtěte přes dovolenou a uvidíme se příště, takže ahoj.